Zlínský kraj poslal do Rožnova pod Radhoštěm 740 litrů dezinfekčních prostředků. Ty byly určeny pro celé Rožnovsko. V hasičské zbrojnici si je v sobotu 4. dubna vyzvedávali starostové okolních obcí. Této dezinfekce si velice ceníme a hned příští týden budeme distribuovat mezi tu ohroženou generaci, čili pro seniory, pro domácnosti se seniory nad 65 let. 180 litrů určených pro Rožnov pod Radhoštěm rozdělí město do institucí, které jsou pro zachování chodu města důležité. Plošnou dezinfekci zatím Rožnov nechystá. A jak se Rožnov chystá na další týdny? V případě, že nastane větší množství počtu zachycených nakažených osob a bude to už chtít opatření ve městě, v té chvíli po poradě s hygienou jsme schopni ve dnech zareagovat na tu situaci a případně to opatření provést. Například plošnou dezinfekci ulic, zastávek, míst, kde se lidé nejvíce zhromažďují, nebo bytových domů. Radnice se zaměřila i na prevenci šíření viru v obchodech na území města. Jsme v koordinaci s většími supermarkety na území Rožnova. Oslovovali jsme vedoucí prodejen, zda mají dostatek jednorázových rukavic a mikrotenových sáčků pro své zákazníky. Tyhle prostředky zákazníci najdou u vstupu do prodejny a chtěli bychom na ně apelovat v podstatě na všechny občany, aby tyhle prostředky využívali při nákupu v obchodech. Právě těmi totiž projdou stovky lidí denně a šíření nákazy tak hrozí více než na jiných veřejných místech. Ve sklepě frenštátského centra volného času Astra jedou naplno 3D tiskárny. Vyrábějí se tady ochranné štíty, které pak putují na důležitá místa ve městě. Celá ta iniciace tisknutí štítů na 3D tiskárnách vznikla díky horolezeckému klubu, se kterým Astra velmi úzce spolupracuje, protože u nás vede kroužek lezení. A momentálně se nacházíme právě na bodrovací stěně, která díky horolezeckému klubu vznikla. A ta horolezecká stěna má jednu zajímavost. Jsou na ní chyty, které jsou právě vytisklé na 3D tiskárně. A proto také přišel nápad začít vyrábět ochranné štíty podle návodu, který je k dispozici na internetu. V tuhle chvíli tiskneme asi 2 štíty za hodinu na jedné tiskárně, vzhledem k tomu, že tiskneme na nějakých v tuhle chvíli až 6 tiskárnách, protože se k nám připojili další tiskaři z okolí, tak jsme na nějaké 100 vyrobených štítů za poslední týden. Měli jsme nějaké technické problémy, ale v tuhle chvíli bychom měli další týden dalších 100 štítů bez problémů vytisknout. Část materiálu platí horolezci z rozpočtu klubu. Dalším materiálem přispívá Astra a také město Frenštát pod Radhoštěm. Hotové štíty pak dobrovolníci roznášejí tam, kde stále nedorazila pomoc od státu, například do lékáren. V současné chvíli by poměrná většina část doktorů a lékařů, kteří jsou ve Frenštátě a ordinují ve Frenštátě, už ty štíty měli mít. Zároveň také cílíme do prodejen, to znamená prodavačky, holky na kasách, které jsou, tak aby oni měli ty ochranné štíty a jimi mohli disponovat. Ve Frenštátě vyrábějí ochranné štíty ve svém volném čase 4 lidé na 6 tiskárnách. Jednu tiskárnu dala k dispozici také základní škola Tyršova. Hledáte radu, jak v těchto týdnech učit i vychovávat děti v domácím prostředí? Pomoc můžete najít i díky takzvaným webinářům, které jsou živě přenášeny z prostoru Rožnovské radnice. Webinář je v podstatě taková, bych řekla, poradna přes internet, to znamená, každý rodič se může sednout doma ke svému počítači nebo i chytrému telefonu, tabletu, přihlásit se do virtuální místnosti, kde máme naše odborné lektory, psychologi, kteří vlastně vedou tyto webináře a radí rodičům, jak v této době s dětmi doma vycházet, pracovat. A rodiče mohou své otázky posílat odborníkům i v průběhu videopřednášky. Webinář je zdarma, protože ho organizujeme v rámci projektu MAP 2 a přihlásit se můžete vlastně prostřednictvím našich webových stránek nebo facebookových stránek www.maprožnovsko.cz. Pod stejným názvem nás najdete i na Facebooku. Podobné webináře jsou připraveny pro 3 skupiny zájemců. Jednou z nich jsou vlastně rodiče předškolních dětí, kdy budeme mít 8. dubna webinář s paní Lenkou Bínovou. Rodiče nejste v tom sami, kde vlastně jim poskytuje jakousi podporu a návody, co všechno teďka v dané době s předškoláky jde dělat. Potom vlastně 15. dubna chystáme webinář s magistrou Lucí Pavlicovou, logopedkou, pro rodiče, kteří mají děti, kteří dochází někam na logopedii a v tuhle dobu, kdy je všechno zrušené a vlastně ani tato péče neprobíhá, tak co můžou s dětmi v rámci těch logopedických chvílek, hrátek dělat doma a rozvíjet je. Na 23. dubna se pak chystá webinář pro rodiče školáků.